Čau, zdravím vás z lodi, jedeme na Jelzu. Budeme tam mít historický průvod po Jelzeském hradě a moc se na to těším. Teď jsme na lodi, která se jmenuje Elza, takže Jelza, to už jakoby je signifikantní. A jinak se tady máme super, ne, Romane? Výborně, super. Super moře, super vzduch, super lidi, všechno funguje tak, jak má, super jídlo, jsem překvapený velmi. No a těším se na vás, vidíme se vlastně nejdřív teď v sobotu v napajedlech u Zlína, check it on YouTube, čau.